patřil mezi poslední opravdové herecké mohikány staré školy. Bylo jedno, jestli se objevil na filmovém plátně anebo vstoupil na prázdné pódium divadla. Diváky dokázal zaujmout už během několika málo okamžiků. Stačilo mu k tomu gesto ruky, klukovský úsměv a nebo jen věta, kterou pronesl svým charismatickým a nezapomenutelným hlasem. Pravda, někteří jeho kolegové mu to měli trochu za zlé, protože ať již se objevil v jakémkoliv projektu, okamžitě ho svým talentem získal jakoby pro sebe a zastínil ostatní. Celý život se udržoval ve skvělé kondici, nejedl maso, nekouřil a nepil alkohol. A navíc každé ráno vstával kolem páté hodiny a šel si zaběhat. A bylo naprosto jedno, jestli byl doma nebo na natáčení některého ze svých filmů. Raní rozcvička pro něj byla záležitostí, která ho energií dokázala nabít na celý den. Dnešním hrdinou nečekaných úmrtí není nikdo jiný než Jan Tříska. Narodil se 4. listopadu 1936 v Praze. Jeho tatínek byl psycholog, který si liboval hlavně v encyklopediích a poezii. Obojí zabíralo většinu prostoru v jejich rodinném domku v pražské dolní Liboci. Snad proto i mladý Jan od malička tíhnul k literatuře, a vášeň proslovníky a encyklopedie mu zůstala už po celý život. Maminka byla v domácnosti a většinu času trávila na zahrádce, kde pěstovala ovoce a zeleninu. Ostatně právě ta byla vždy hlavní součástí rodinného jídelníčku, neboť maso bylo příliš drahé a mnohdy i nesehnatelné. Na své dětství vzpomínal jako na velmi klidné a plné rodinné pohody. Liboc byla v té době okrajovou čtvrtí Prahy, kterou obklopovala jen příroda, takže to vlastně bylo, jako by žili na vesnici. Oba rodiče se ho navíc snažili co nejvíce udržet od problému, jakými byl třeba konec druhé světové války co nejdál. Přáli si, aby jeho bestarostné dětství trvalo co nejdéle a to se jim povedlo. Během svého studia na Pražském Nerudově gymnáziu se Jan Tříska začal aktivně věnovat divadlu. Hrál ve školním divadelním souboru a nejvíce ze všeho ho lákal tanec. Asi by i nakonec byl úspěšným tanečníkem, protože pohybové předpoklady v sobě měl. Jenže pak do jeho života vstoupila jiná herecká legenda. Během recitační soutěže potkal Karla Hegra. A ten byl z jeho přednesu tak unešený, že mu okamžitě tanec rozmluvil a přesvědčil ho k tomu, aby se raději v budoucnu věnoval herectví. A tak se taky stalo. Jan Tříska ukončil Damu v roce 1959. Už během studií byl velmi vyhledávaným hercem a už od druhého ročníku pravidelně vystupoval v alternacích několika představeních Národního divadla. Nebylo se proto čemu divit že jakmile studia ukončil, získal ve Zlaté kapličce rovnou stále angažmá. Ve své době byl nejmladším hercem, který se mohl projít po pódiu našeho nejvýznamnějšího divadla. A díky svému všestranému talentu se velmi brzy vymanil z rolí vnitřně rozervaných mladíků a začal stělesňovat vyspělé, komplexnější postavy. Národní divadlo se pro něj stalo místem, kde se velmi blízce s přátel, s divadelním hercem a režisérem Otomarem Krejčou. Ten tady v té době působil jako šéf činohry. Oběma se nelíbil směr, kterým se divadlo v posledních letech ubíralo. A hledali cestu, jak ho zmodernizovat a přiblížit ho více mladému publiku. Jejich pokusy o změnu se ale nesetkali s příliš velkým pochopením. Výsledkem bylo, že oba ze Zlaté kapličky odešli a založili si vlastní divadlo, které pojmenovali Divadlo zabranou. branou. Společně s nimi se na jeho rozjezdu podíleli i dramatik Josef Topol a dramaturg Zdeněk Máler a hlavním záměrem nového projektu bylo hrát klasické hry, ale v novějších moderních nastudováních. což se povedlo a divadlo sklízelo ne neuvěřitelný úspěch nejen u nás, ale i na zájezdech v zahraničí. A tohle všechno samozřejmě leželo v krku takzvaně pánům z komunistické strany. Jan Tříska s Otomarem Krejčou navíc ještě podepsali dokument 2000 slov a Tříska veřejně vystoupil společně s Václavem Havlem v protiokupačním vysílání libereckého studia Československého rozhlasu v roce 1968. Tím pádem divadlo zabranou to mělo spočítané. V červnu roku 1972 bylo definitivně ministerstvem kultury uzavřeno. Jako důvod byl uveden nevyhovující stav protipožární ochrany. A protože se nad mladým hercem stahovala čím dál tím větší mračna, odjel nakladno, kde nějaký čas účinkoval v představeních místního divadla. Teprve po roce se vrátil zpět do Prahy, kde získal angažmá u městských divadel pražských. Díky svému charismatu neměl nouzi ani o filmové role. Na plátně se začal objevovat pravidelně už během studií na Damu. Tyhle ty menší role byly postavené jako u většiny začínajících herců, převážně na jeho mladickém vzhledu. Zlomem v herecké kariéře se stal snímek Martina Friče Lidé z Maringotek. Ten měl premiéru v roce 1966 a byl natočený podle povídek spisovatele Eduarda base. Pozorný divák si tu všimne mnoha maličkostí, které se posléze objevily v jedné z jeho nejznámějších knih. V cirkusu Humberto. Snímek sklidil poměrně veliký úspěch a příběh mladičkého akrobata Vinska, který prožívá svoji první velkou lásku na pozadí tragikomického prostředí cirkusu, vystřelil třísku mezi největší hvězdy své generace. V roce 1970 pak Československá kina uvedla snímek, díky kterému se stal nesmrtelný. Jmenoval se Radus a Mahulena a vznikl pod režijní taktovkou Petra Weigla, což byl velmi talentovaný a vyhledávaný režisér, který se primárně zaměřoval na balet a operu. A právě na první pohled statické divadelní kulisy dokázal na filmovém plátně převést do exteriéru a vdechnout jim život, který byl nejen velmi specifický, ale i jedinečný. Vizuální stránka Raduze a Mahuleny byla na svoji dobu nadčasová, a herecké výkony Třísky a Magdy Vašáriové celý snímek udělali nezapomenutelným. A dílo bylo natolik osobité, že se našlo i plno lidí, kteří ho okamžitě zavrhli. A my se společně podíváme aspoň na krátkou ukázku. Už zdálo se mi, že jsou těch stromů. Konce nebude. Slunce vzlétlo znovu. Zlatý pták. Radúzy! Jak jsi mě našel? Tak často v divném snění si hleděl sem k těm dálkám, jež věčně hrozí maguře co tě sem lákalo. Co nás vůbec láká? To, co je pro nás neznámé. Ta úplnost lesů, jež vidím černati se na obzoru. Vysoké štíty hor, jež mladá zora do zlata a do růžova každé ráno zlíbá. Ty zkazky chtěl bych znát. Co jim vypravují oblaka. A oblakům a ptákům závidím, že zírat mohou volně s nebes až na dno dolin hlubokých. Nic jiného, než doma neuvidíš. Kdo vypravoval mi o slunci, že má svůj zámek někde v matře? Tak budíte v nás touhu po tom, co není a co nám pak věčně schází. Uprostřed černých lesů jsem dnes v noci ten zámek viděl. To zdálo se ti před chvílí ne. a zahlédl jsem náhle jelena. Bílého jako padlý sníh. Chvíli stál, vábil mě a lákal. A vždy a vždy zasprchal hlouběji do lesa. Až rozloben tím dlouhým marným bojem, chytil jsem jej za paroch. A vrazil mu meč svůj do boku. Klesl a vzdychl jako člověk. jsem na Po jednou řídl les a na louce plné květů jsem uviděl velký bílý dům. Byl lunou postříbřen. Tři pany stály na louce. Dvě z nich zpívaly a hladili každá bílého jelena. Ta třetí stála opodál a mlčela. Ten jelen jen škrvý zbrocen ležel v hvozdě. Byl její. A byla smutná mojí vinou. Šel si blíž. Prchal jsem do lesa. Ale tímto stromem zde, jenž v noci zdál se jako oblak zeleno-šedého dýmu, hleděl měsíc na mne. Zatímco publikum ho milovalo, jeho politické názory a svébytná nátura se stále méně líbily soudruhům z komunistické strany. Už během 70. let začal být nedoporučován jako herec. Prosadit si ho do filmu bylo pro režiséry stále těžší. Například jeho malá role ve snímku Jiřího Mencla na samotě u lesa byla pro diváky ohromným překvapením, které vlastně nikdo nečekal. I na televizních obrazovkách se mu dostalo zajímavých rolí. Jednou z těch nejzapamatovatelnějších se stala postava široka v seriálu Hinka Bočana Záhada hlavolamu. Ten vznikl v roce 1969 a zajímavostí bylo, že o tuhle postavu tajemného fantoma Stínadel nemělo příliš herců zájem. Za prvé totiž většinu času trávil na obrazovce v bílé masce, která by klidně mohla být před obrazem z té amerického vřískotu. A za druhé, role vyžadovala dobrou fyzickou kondici, protože široko se nebál výšek a občas se po stínadlech pohyboval zásadně po střechách. Jan Tříska se nakonec ukázal jako ideální představitel tohoto, jak to říci, českého Batmana a plno diváků si dodnes pamatuje hlavně scény s ním. Dalším úspěšným seriálovým zářezem pro něj pak byl FL Věk, režiséra Františka Filipa. Bohužel už během jeho natáčení začala komunistická strana házet třískovy klacky pod nohy a například poslední díl celé série byl poprvé odvysílán až po sametové revoluci v roce 1989. Rozhodujícím se pro něj stal rok 1977. Přestože sám aktivně šířil Chartu 77, která kritizovala tehdejší státní moc, zároveň byl uveden jako jeden ze signatářů anticharty. Ten mu byl dokonce jako svědek na svatbě, když si v roce 1968 bral herečku Karlu Chadimovou. Právě zatčení budoucího prezidenta Václava Havla bylo rozbuškou, která třísku donutila jednat. Nejdříve si vybavil povolení k dovolené na Kypru, Poté zbalil svoji ženu a dvě dcery a společně se vydali vstříc nové budoucnosti. A to doslova. Z Kypru putovali do Kanady a z Kanady do Spojených států. Praze nechali všechno, co tam měli. Dům, peníze a vlastně veškerý svůj majetek. Když na americkém letišti vystupovali z letadla, měli jen několik kufrů s oblečením a plavkami na letní dovolenou. Začít znovu úplně od začátku a navíc v zemi, kde se vůbec nedomluvíte, není úplně snadné. Naštěstí pomocnou ruku herci Janu Třískovi nabídli jeho starší kolegové Miloš Forman a Jiří Voskovec. A právě díky nim dostal svoji první roli démonického volanda v představení Mistr a Markétka, která byla uváděna rovnou na Broadway v New Yorku. Ukecat americký tvůrčí tým Údajně nebylo moc snadný, neboť Jan neměl ani výzum a ani nebyl v hereckých odborech. A roli s ním navíc zkoušel Voskovec tak, že mu ji předčítal a on se ji snažil prostě jen foneticky vštípit do hlavy. Naštěstí Forman byl natolik neodbitný, že si ho obsazením nakonec souhlasili a tím vlastně rozjeli třískovou americkou kariéru. A ta nebyla marna. Vedle mnoha divadelních rolí se objevil i v nejednom filmu známých amerických režisérů, ať už to byl třeba Ostrmanův víkend, hollywoodského rebela sama Pekinpeha, nadaný žák budoucího komiksového básníka Briana Singera, anebo Lit versus Larry Flint, svého kamaráda Miloše Formana. Úžasné na jeho kariéře byla skutečnost, že zatímco spolupracoval s těmi nejlepšími režiséry své doby, jeho zásadní role na něj pořád ještě čekala a všichni asi dobře tušíme, která to byla. V roce 1991 měl premiéru snímek Jana Svěráka Obecná škola. A právě v ní se objevil nekompromisní učitel, jehož jméno zná každý Čech, Igor Hnízdo. Pro Třísku to bylo poprvé, co se po své emigraci objevil v českém filmu a hned vytvořil nezapomenutelnou postavu, která si okamžitě získala celý film pro sebe. Sám autor scénáře a představitel jedné z hlavních rolí Zdeněk Svěrák na to zavzpomínal v žertu v rozhovoru pro radiožurnál jako na geniální loupež filmu. Všichni si ho totiž okamžitě spojí právě s postavou rázného učitele, který dokáže mladé chlapce nejen srovnat do latě, ale i inspirovat k lepšímu a odvážnějšímu životu. A my si jeho herecký výkon připomeneme ukázkou, která se odehrává jednoho zasněženého dne právě ve školních lavicích. Po roce 1989 Jan Tříska začal pravidelně cestovat mezi Amerikou a Českem. K nám se vracel víceméně za prací, protože doma už se cítil být ve Spojených státech. A sám o tom promluvil v jednom ze svých posledních rozhovorů, který u nás poskytl pro server Lidovky.cz takhle. Hele, já jsem americký občan s americkým pasem platící americké daně, čili jsem američan. Technicky jsem američan a protože se mi líbí tamní vztahy mezi lidmi, i lidsky jsem američan. Ale zároveň, protože existují zákony o podvojném občanství, jsem taky Čech. A ještě k tomu mám i kanadský pas. Ale když jsme odtud utekli, a nejenom já, ale i moje žena a naše dvě malé děti, dva roky jsme byli takzvaní stateless people, tedy lidé bez občanské příslušnosti. Nikam jsme nepatřili a neměli žádná práva. Česká porevoluční kinematografie mu nabídla plno zajímavých rolí, pravda. Žádná už nedokázala překonat ikonickou postavu učitele z obecné školy, ale přesto se jednalo o zajímavé role. Na mátkou si tu můžeme připomenout historický snímek Řád, dokumentárně laděný rok Ďábla, Anebo poetický máj. Pracoval do poslední chvíle naplno a stále přebíral nové a nové věci, které ho zaujaly. Jedním z nich byl i autorský snímek na střeše oblíbeného českého herce a režiséra Jiřího Mádla. Všechno bylo nachystáno k realizaci a celý štáb se těšil na první klapku se slavným hercem. Kdykoliv Jan Tříska přijel do Čech, našel si chvilku, aby zavítal na pražskou kampu. Bylo to místo, kam se po celý svůj život rád uchyloval. Nejdříve tu jako malý chlapec snil o tom, že se stane slavným hercem. Později, když se jim opravdu stal, tu hledal klid k rozjímání a přemýšlení nad svými rolemi. I před natáčením Mádlova snímku jsem zavítal a nechal na sebe působit kouzlo staré Prahy. Při cestě přes Karlův most ho zaujalo sousoší svatého Norberta, Václava a Zikmunda. Vylezl si k němu a s nohama namířenýma k vodě si užíval výhledu. Aspoň do doby, než mu jeho počínání několik kolem rozmluvilo. Během několika okamžiků, ale opět seděl na tom samém místě. A tentokrát zasáhl jeden z členů ochranky. Jan Tříska poslušně poslechl, slezl a na oko odešel. A když Ksoše vylezl na potřetí, už takové štěstí neměl a spadl do řeky pod sebou. Dva polští turisté, kteří si užívali výlet na lodičce, pro něj i hned skočili. Přivolaná záchranka ho odvezla do nemocnice, kde svým zraněním 25. září 2017 podlehl. Díky tomu, že to bylo jedno z mála míst na mostě, které nesnímala žádná bezpečnostní kamera, a hercův pád přímo nikdo neviděl. Dlouho se spekulovalo o tom, že tu byla možnost, že spáchal sebevraždu. Nic tomu ale nenasvědčovalo. Kriminalisté vyslechli všechny jeho blízké a spolupracovníky a celou záležitost uzavřeli jako nešťastnou náhodu. Život jednoho z našich největších herců se uzavřel téměř na tom samém místě, na kterém jako malý kluk snil o tom, jak se jednou stane slavným hercem.